Vítám vás zpátky u dalšího dílu ze Steel Rising, dámy a pánové. Vítejte zpátky, pokračujeme tady, vzali jsme si klíč od pana Miravo. Tak to tady jdem trošičku pošéfovat. Lítá to, ani nevíte kudy, což. A trefil jsem se, no. Aha. Tak jsme si dali double hit? Asi ano. Ha, já tě vidím tam. No ale netrefím tě. To je ten problém. To tam moje zbraně nějaká posraná. Kapsličky, jenom tři? No to pak musíš dokupovat, no, to prostě nevystačíš jenom s tím dropem. No není, to není dostatek. Bohužel. Ježišmarja, zase nějaký čtení. Pane Balsamo. Žádáme vás znovu, abyste... Aby se neúčastnil těchto podivných aktivit, které se dějí v půlce noci. Ať už je zdroj jakýkoliv ten hrozný hluk, který ten hrozný hluk jako od vás ruší klid v sousedství. Pokud to bude pokračovat, budeme nuceni ohlásit tohle to, co se děje jako autoritám. Byl jste varován. Tyhle. Nedopadlo to, protože to varování úplně asi nejlíp. Aha. To nedá vždycky si hele terčíček. Viděl jsem to. Tak jak vidím tebe. To není možné. To nedává smysl. Ale tam je zase nějaký ten. Monsieur Balsamo, oni ho poslouchali, mašinky. Monsieur Balsamo, you say? Svatý Bože, stroj, u našich dveří. Jsme ztraceni, nebojte se, nejsem jako ostatní stroje. Tahle mluví a přemýšlí. Ale měli bychom si dávat pozor. Ježíš, mluvte a nesrte. Takže jste viděli pana Balsamo, jak dává příkazy strojům? Ano, samozřejmě. Viděl jsem, jak prošel branou do jeho dílny, jenom kousíček ode mě, skrz automaty a nic mu neudělali. Byli spíš jako jeho strážní, jako jeho bodyguardi, to všechno už mi se řekneš? Tak nic, no, co tady? Puf. Tak jo, tak to se tady nedostaneme. Dobrý no. Po jeden charge ty útok ho srovná. To asi jako je jiná věc no. Nebo mi poskytne vlastně to, že ho dosrovnám potom. O, další výřky máme, výborný, vůbec se nezajímají, ale. Ty dostaneš tady ťavku. Na shledanou. Druhou, ještě krásně. Rád jsem tě poznal. Nic. A, ježiši.
No loot? Tak to si děláš asi legraci. Ze mě. On to dělal zadarmo, tohle. Ale se prohání ohnivý, zase debílek, ale... Řešili nakonec tohle dilema. No. Ježiš, že to je jako... Aha. To zkrátil, tak to je dobrý. Ježiš, ne. Nikdo, ani král nemůže zastavit představitelé lidu, kteří pokračují ve své práci. Proto slibujeme, že se nikdy nerozpustíme, přísaháme. A za každých okolností, které to vyžadují, dokud nebude tady jako v tomhle království ustanovena nějaká konstituce. Pojď sem, mon ami. Klaním se ti, nebo tak nějak bych. Let us not claim victory too soon, Maximilian. And don't forget what... Dobrý, no. Možná kdyby jako tam nebylo 1000 animací, ale byla tam třeba jako... Jedna dlouhá zajímavá nějak, jako zajímavě podaná, ne? Takhle prostě jenom kecama, prostě nezábavnýma. Tady to bylo asi lepší, no ale... Ale samozřejmě... Každému co jeho jest, no. Takže to nevoní mě, neznamená, že to nebude vonět vám, dámy a pánové, tento přístup k vyprávění příběhu. Problémem pro mě osobně zůstává to, že ten příběh je nezajímavý. Kdyby byl zajímavý, tak to rád poslouchám klidně, ale prostě... Po 3 hodinách mě nudil víc a víc. A ta hra není špatná, ten gameplay je samotný o sobě. Ale... Ty neustále žvíky a keci, prostě to už je na mě moc. Jo, protože je to na každých 10 metrech prostě nějaká kokotina, nějaký dopis, nějaká animace, nějaká cutscéna. Úplně tě to odtrhává od toho nějakého přirozeného toku té hry. Ať je tam prostě cutscéna na začátku té mise, ve prostřed, na konci, ale ne, ať tam máš prostě 150 notů po cestě a 3 tuny vyprávění prostě, no to já nevím, no. Mě osobně asi tak nějak jako mega neinspiruje. Protože prosím mě to otrhává od toho gameplaye. Nevím jak to říct, no. Samozřejmě někdo jako to má rád, takhle když tam prostě má takovýhle jako přestávky, ale já nepotřebuji mít prostě každý 2 minuty prostě se zastavit ve hře a poslouchat nějaké vyprávění, no. Jinak nějaký
pluk divokej. A jak? Já jsem byl ve vzduchu, ale prostě jak? Ty jsi švihnul pode mnou? Ale stejně jsem dostal damage, to je takový... Čudný toto, podvádíš. Nějaký armor. Stříhnem to. Jsem dal endurance, ale dává armor, no. Jako znatelně. No plus 10, to nevím, jestli je úplně znatelně, počkej. No ani až tak znatelně. Tady plus 5 jenom, tak to necháme být. To řeší hodně, no. To řeší fakt hodně. Ten skill z toho. Ale... Velký pan robotík pustí. Tak to si asi děláš prdel, ne? Já už se z toho poseru, vole. Co to je za to, ty vole? Za hitboxy kretenský? Boha jeho. Cast Iron, alchymistická kapslička. Modlový klíč. Ohnivý granát, no a to už aspoň zní jakože... Mě to aspoň trochu zajímá. Já už normálně k tomu ani nechci vidět, chodit, když vidím na zemi. Máme nějaký malý mezičas, takže můžeš vystegrovat znovu. Thank you.
O, to vypadá, že tady bude boss, jo. A se čtyřma lahvičkama. Dobrý, jo. Co vy tady? A co vyčkáváte? Pojď zpátky, já tady nebudu mít po tím bossem, kdyby náhodou. Ty do prdy. A on mě vytáhne celou staminu. A celý hápka jedním kombem, ty vole. To ses prostě posral. Protože má, vole, lightning, no. Což prostě znamená, že tím trefí a může se jí vysrat. Pardon. To je kurva jak, nevím. To není jak rot. Z Elden Ringu. To je vlastně jako nevím. To asi kurví stamina regen, si myslím, ne? Nevím. Tak nevím, co to kurví moc. Nevím, co to dělá, když na sobě ten efekt mám aktivní, no. Louvre Gardens. No tak jdem na toho robota, no. Jako radostně z toho nejvíc nejsem, ale... To si dá dělat, že? Tak vole, jasně no. Ty seš, ty vole, 100 tunovej. Ale agilní seš docela dostatečně. Co si budem? Víš co? A jako, kde jsou ty iframy? Neexistující nějak. Zvláštní to. Kombat. To ten tady tancuje furt. No nic, no, tak tancuje. No. Dámy a pánové, dejte mi 30 vteřin. Já se musím vytáhnout čoči. Tak. No, použijeme stál teda. Mám tady nějaký upgradeíček, hele, power. A teď zažívám docela zvláštní takový pocit, protože čočku jsem si nechal jednu. Abych jako aspoň něco viděl. Protože pouze jedna mě tak nějak jako vadí. Když mu tak furt nemůžem nakoupit, no tak jo, co? A jako vidět takhle na půlku, to je jaký zvláštní, ale jako... Na druhou stranu je to lepší než nic, že jo? Když by byl úplně slepej, tak bych vám toho moc neposkyt teda. Open, tady máme zbytek setů, no jasně, hele, zase nějaký keci.
Dopis podepsaný malířem Davidem. Mistři a studenti Královské akademie umění, malířství. Byl jsem informován o... varujících jako disturbances, prostě bordelu, který se děje v některých částech Paříže. Pravděpodobně král dodržel svoji výhrušku a poslal armádu do jeho vlastního hlavního města. Destrukce, která, nebo to ničení, které je hlášeno, je obrovské. Je tak obrovské, že ty nejcennější díla umění musí být ihned odvežena a evakuována. A odnešena na bezpečné místo u Sény. Žádám každého z vás, aby vynaložil dostatek jako práce na tomhle odhodlání na této operaci. To je takový jako takový lore note úplně k ničemu, no, prostě nic jakoby člověku moc neřekne. A cast iron. Tam teď nemá smysl. Tak, otevřu tady nějaký vrátka. Nein. Nijedny. Na to mě po. Ale já tě vidím. Lehni. No, item. Lahvička. No, tak. Bedenka, zamčená, dobrý. Jo, to je ta bugnutá bedna vlastně, ta je ta, která mě přivedla k tomu, že zatím nenatáčím vlastně návodový video. Protože tohle je bedna, ve který byste měli z příštího bose dostat klíč. A jednou jsem ho dostal, po druhé ne. A je to bug vyloženě, že to prostě má dát za určitých okolností a on to ne. His lordship, the king's brother, has answered my message. He has agreed to see me, despite the circumstances. The Comte de Provence? Do you trust him? If he still has any influence over the king, we must try. I shall leave immediately for the Luxembourg Palace. Be careful, Antoine. I implore you. The whole Cartier is ablaze. Pane Lavoisier. Sdílím vaše obavy a budu šťastný, pokud jako jim učiníme přítrž. Pořád můžu jako mluvit jako s králem, bratrem, jehož duši věřím, já samotný mohu pochopit. Setkejte se se mnou dnes v noci na Ile Oaks Dames v lucemburských zahradách. Zde si budeme moci promluvit bez strachu odhalení. Tak to vám asi nedopadlo, což... Pane Bailey, víte co? To je prostě moc dopisu, víš, na jednom místě. Prostě už jsme našli za tu... Ne, já to nebudu to... nějak jako řešit. Asi, já ten hlavní příběh jako si od toho odposlouchám, ale tyhle ty prostě tisíce dopisů fakt jako prostě poslouchat nebudu, no, nebo nebudu. Další, jo, vidíš, prostě. To je hrozně moc. Kdyby to dali prostě všechno za sebou. Ibian, are you waiting for an invitation to leave? Your Majesty. Dare we ask what brought this disgrace upon us? The Count's work has given me complete satisfaction.
Your essences and optics are no longer of any use to us. Rejoice, learned scholars. You may now dedicate yourselves to the cause of the Vanupié. Just a moment. Are we being rebuked for our actions at the Estates General? But Your Majesty, you are the one who convened this assembly. Leave here at once, monsieur, before you say anything you might regret. Odejděte, než řekne, co pojď, že ho budete pocitovat. Tak jo, tak jdem. Já jako takhle, tohleto, ten příběh je OK. Ale ten způsob jeho vyprávění mě prudí. Lehni. Ty pičo, tady je... tak si uděláš, kurva, prděl. Jo, jasně, proč bych byl jednou rychlejší? Já vím, že nemám moc rychlou zbraně, ale ty vole, tohle... To už mě poser záda. Ale zkrátka. Yes! Já to použiju. Když tak se chci respawnout tady. Ta zkrátka očividně tady je z nějakého důvodu. Takže to nebudeme ignorovat. Tak, dále. Teď jdu na bursíka. No. Tohle mě u toho druhého útoku přijde hrozně zvláštní hitbox. Možná si jenom jako brečím, jo, jako kňukna, ale prostě ten hitbox mi přijde prostě jako o dost delší reálně, než prostě je dosah té zbraně. Jo, tam ten kopanec, ty vole. Ten kopanec, kamaráde, jako ten ti říká, že prostě nouhity se v týhle ředit nebudou. Ten ti říká, že nohytrany se v týhle hře dít nebudou, protože je to jako ano, za jediný podmínky. Že se tomuhle enemákovi vždy nutně vyhneš. Jinak ne. Jinak žil bohu, ti nevyjde. Počkej, tady já si něco pamatuju. Dobré, všechno dobré. Vidíš? Mocando, Grando. Má hezkou zbraň, ale. Ale něco mi říká, že určitě nebude mít. Kdyby to bylo moudnější ten robotek, to je asi lépe. Já bych ale jakoby by mě na to reagoval nějakým dodgem, kdyby mě to dovolilo zvednout. Jako na to, jak je to hovado, je to dost rychlý, no. Asi bude, no.
A kde tam je jako opener? Jsem to řekl? To jedno. Titan destroyed. Ale obláče nějaký ty něco ke mně letělo. Kamení mě napadlo tady. Teď. Přicházejí, jsou tady. Hordy, vole, vrahů. Smrt sama. Obalená v železném těle. To ještě, gentlemani, dokážete pořád ještě čas. Už nejsem v nebezpečí. Ludia? Ne, já jsem... Jak se ti povedlo mě osvobodit? Poslal ti tvůj pán? Moje jméno není Ludia, pane. Jmenuji se Aegis a sloužím pouze královně. Ludia, Aegis. A yet I fear that you are neither. It is of no importance, monsieur. I have a mission to accomplish. Mám nějakou misi, kterou musím myši. Where is monsieur? Jsem to řekl zas. Kde se schrání Okeson? Skrývá se. V bastilském vězení. Poután. Tak s ním zachází náš dobrý král a jak se ho rozhodl odměnit. A ty, mé dítě, nemůžu být si být jistý. Tady je nějaká pravda, kterou musíš odhalit. Najdi si nějakou cestu, blablabla, za mrtvým Okesonem. Je v Saint-Germain, jsi v Level Invalid. Tady je klíč k bráně. Znovu se setkáme. Máme otázky, které musíme zodpovědět. Váš kolega, pan Lavoisier. Víte, kde je? Šel do Paříže, do paláce v Lucemburgu. Proč? Věřil, že... Prostě si promluví s bratrem a keci a ne, já nevím, ale... Ne, další žvejky, nasrat. Keci. Jo. Konečně. Tak, takhle to funguje, dámy a pánové, to, co jsme teď získali. A jsem si jistý, že tady bude nějaké to backtrackování. Epizodka má 33 minut. Aha. Dobře, tady odklouzal někam. Co tady můžeme udělat? Tak jdem tudy, dobře. Ježiš, já nemůžu už. Ta je tak retardovaná ta postava, kurva, při tom skákání, že to by se normálně chtěl poblít. Dostal jsem to? Dostal jsem klíč? Ne, tak je to stále bugnuté, tady bych se měl dostat klíč teď. Žel bohu, dostanete hovno. To byl ben, no. Aha. To jo. Bože můj. Proč mi to děláš, prostě hro, můžeš se chytnout, ty retardovaný roboté. To je AI toto. Jaký zbyl?
hňupe. Teď nevím, mám jednu čočku, nevím, jestli tam vidím správně. No, vidím, bohužel. To jo, no. Jako to kladivo, jako, to je... To je slušně, to zabije hřebíček ty vole do země tady, no. Ty budem. Stojí tři kapsle teda. Jedno použití toho výstřelu. Toho specialu té zbraně. To není úplně nenákladný, no. Co si budem? Nevím, tady očekám dopis, tyho. Jsme dlouho nepotkali dopis, prostě tady by se nám chtěl svěřit zase. Ne? Dobře. Zvláštní. Já bych si myslel, že tam přeci byly ty jedny dveře. Do kterých jako... Nevede žádnej prostě. Žádnej jako cesta, žádná cesta. No nic, já to tady proběhnu, protože tam vím, že byl ten jeden, ta jedna cesta, na kterou jsme potřebovali déšť, takže já ji tam chci minimálně jako okouknout. Co se tam děje všechno, hele, tady tam. Byl dobrý near miss trošičku. Kdybych tam měl boty jak... Body jak v Need for Speedech, tak teď zrovna se mi to jako nabilo tam nitro. Trošilinku. Za luxusní near miss. Tak, tohle je to, co jsem si pamatoval. A to jsem si pamatoval kvůli jedný lahvičce, to snad ne. Že ne? Nekecej. Jakože jo, no. No a to potom to jako mění úplně.
Někde byla, jo, vlastně byla hned tady jedna. Pickové, nech tam mě bejt, vole. Ježiši Krist! Jo. A tohle nemůžu. Tak jo. Já tam teď nevyskočím, že jo? O můj bože. To ne, to musím celý proběhnout. To mě poser. To jsem zase vymyslel kokotinu, když jsem tady šel, no. Jo, jasně, jasně, jasně. Hlavně tam dá 1000 ability do té hry. Takovýhle, chvole. Dáme tam dash, air dash, dáme tam hook, ale tak nějak to všechno uděláme trošičku na hovno. Zároveň, aby tě to jako nedrážilo, že máš moc možností. Ty vole, pojď, vyskoč tam, já tam nechci běhat znova. No, wow. Dobrý. No, z těch alchemistických kapslí asi budu nakupovat teda jako o 106, no. To bude lítat. To bude o 100 brdu, jako. Ježiši, vem to, ne? Já bych se z toho posral. Tady jakoby všechno je takový jako... Já nevím. Tak jako nazval bych to takovou definicí, no a... Ale, no, takový klíček tady. A butik. Tam jako pijážiš. No a já to jdu jako utratit možná tak za kapsle, no. Když mu tak furt nemůžu, co asi koupit. Ale jo. No ale nemám na 5000? No dobrý, tak zase by to koupíme teď ty. 62, to jsem si úplně nepomohl, ale co už. Tak a kam jedem? Do Lace Vlasité. Question Monsignor de la Fare. Tak dojdeme vykvestionovat Monsignora de la Fare. A to si pustíme v další epizodě, dámy a pánové. Tady už má 44 minut. Že mějte se krásně a uvidíme se u té příští.